To je přinám pinavý. Já to budu cítit špatně. Neuděláš nic, vole, my ho zabijem. Ty tak jako... Když... Přesně. Kámo, já jsem černý. To nemůžu dát ani na YouTube, chlapci. Můžu vás hitnout někoho lukem? Ty voščet. Kámo, To dva! Minecraft. Tenhle volánek. Chceš jabko? Počkejte, kámo, tady si fajtí, tady domíraj. Nemá smysl s tímhle idiotem. On mají perly, vole. A ne, Jo. ale... Ale tak to je na pí***, jak má ten trident, tak on furt jenom utíká. To je přinám pinavý. Pojď, bacha. Ale vole, perly jsou to jenom furt jenom utíká, tak ty. Já jsem bez meče, ne. Dělej! Kámo, to je na chuda. Zajebou! On má